Si vemeš taky tašku? Tak si vem jenom kabelku, ne? Mamka má taky jenom kabelku. Ne, tuhle radši. Ty chceš tuhle? A co si do toho dáš? Ty máš takovou kabelku přeci, podívej. Jo. Časovičku. Tak. Malá Misty, malá čekej. Malá Misty, čekej. Good girl. Watch your head. Dobrý. Mami, ty taky pohlaď. Mami, ty taky pohlaď, dobře. Tak jo, čekej. Švíšátko, koníček je housté. Ne. Chroupá karot, mami. Chroupá karot, dobře. Já se podnala na jedno švíšátko. Tak. Na jaký zvířátko jsi zapomněla? Tak si tam doběhni ještě pomalu. To je výprava. Tohle. To je zvířátko? To je mikrofon snad, ne? A to si potřebuješ vzít sebou? No. Do zahradnictví. Do zahradnictví potřebujeme s sebou mikrofon. Jsem se rozhodla, že už déle se nemohu dívat na tyhle ty dvě orchideje, které potřebuju fakt nezbytně opečovat. Půjdu do místního zahradnictví za prvý koupit teda nějakou zeminu pro orchideje, víc tady asi tyhle ty kůry. A za druhý, včera už jsem je máčela do vody, tak oschlý kořeny ustřihneme. Koupíme tyhle ty průsvitný, jestli tam budou mít květináčky o něco málo větší. Uvidíme, co tam najdem. Nebyli jsme tam dlouho, tak jedem. Melonka jede taky, má tašku. Mami, give me high five. Give me high five. Tak počkej, já musím položit tvoje pití. High five, let's go. Let's go. A já jsem si vzala blbý klíče, tohle nejsou moje klíče. Už mám ty správný. To bychom moc nikam nedojeli. My jedeme do zahradnictví vypravený jak na půl dne, Meli. To je... Neupadne ti ten iPad, ten je důležitý. Uka, já vám ten iPad teda. Děkuju. A vyfot mě mikrofon. Krásně, vyfotila jsem ho. Mikrofon potřebujeme vzít do zahradnictví, že? Z jakého důvodu, co tam budeš dělat? Zpívat? V zahradnictví. No tak proč... tak proč si bereš mikrofon? Já mám malou... A myslíš, že to do zahradnictví je důležitý? Jo. Tak příště si namaluje. Mamka si taky teď nenamalovala. Jo? Jo? Taky nemám. Ty máš, mami. Já mám, nemám. Ty máš, look. Animal. Vydržíme to, až přijedem, tak si namaluješ? Tak jo. Ty taky, mami. Dobře. Já tě připoutám, jo? Tady je zahradnictví. Jo, garden center. Nešla. To je na orchideje, no. Něco malýho, máme. No, ale to je jídlo. My potřebujeme tohle. Akorát, jestli by měli menší. To je docela velký. Potting mix. Kolik to je? $11, jo? Počkej, Meli, počkej. Ne, 14. Já se zeptám, jestli nemají menší, víš? Jo, ještě se podívej, ještě se tady projdem, jo? Pojď, tudy. Pomalu, nespadni. Jibišky. Vyroste kytička, no. No pán je pokropil, víš?
Banana palm tree, no. Hej, tady mají neklid, slyšíš, jak zvoní? Já slyším. No. Tady? Tamhle zvoní. Ne, jdeme tady za prvé. My potřebujeme takový průsvitný. Kroton je krásný. Look, pejsek. Pejsek tam je. A oh, dobrý, nahodila jsem to. Teď po dvakrát jsem jí chtěla zapnout vlogovací kameru a nešel mi vysunout objektiv, tak už jsem tady měla trošku strach. A dobrý, už to funguje. Milonko, já ti ty berušky doma seberu, jo? A ukážu, kam se dávají. OK, jedeme. No, to je taková dekorace, tak ještě tady jedej na tu tyčku. Až pak je přesadíme, tak je dáme i jinam, jo? Nebo najdeme ještě nějakou jinou tyčku. Mamka si tam vybrala tyhle berušky jako dekorace na orchideje. Takhle se to vlastně jakoby připne na tu tyčku, která u orchideje je a dělá to dekoraci, viď? Ty dáváš všechny pospolu? No. Ještě máš červenou? Tak se to zmačkne k sobě. Super. To bude teďka koukat, viď? Co jsi to koupila? No jinak jsem tady koupila teda na orchideje ten potting mix. Bohužel neměli menší balení. My na ty dvě orchideje bychom potřebovali tak jako takovýhle pytlíček poloviční. Ale musela jsem vzít tenhle, menší neměli. Za $14. A neměli ani obyčejný průhledný květináčky, takže jsem vzala na zkoušku tenhle jeden, protože stal $15, jo. Ale když, jako on vypadá hezky, ale nechtěl se mi to za to dávat. Když to bude vypadat dobře, až to přesadíme, tak koupíme ještě i ten druhý, když tak. We don't know where to hang it. They don't have the plastic one. These simple ones. Actually, they don't have any. Besides this. I will do one and I will see if they don't have two young place to hang it. Oh, maybe over there, yeah, here. I will hang it here. She choose this. This is decoration for orchids. Hele, tak to jsem zvědavá, jak to... Kdy máme mistinu? Přemýšlím. Tahle chudák se dvere už i z květináčku. To je nádherná melonka, obrovská. Krásná. Wait for papa.
Open fingers, ok? When you give it to her. You can do mala mala if you want. Good. Novi nám leze až do auta. Už nemáme mrkve. Už nemáme. Mili, viď? Navi, příště, jo? Lovějí rybičky. Takhle lovějí, no. Hele, teď je tady blízko. A zase. Jak šipka tam spadnul, zalovil rybičku. No. Tak jdem koníčku. Misty, pojď. Dobře. Tyjo, ty lověj. Vám chtěla ukázat, jak dopad ten květináček s tou orchidejí jednou. Vypadá docela dobře, neměli jsme, tady jsou ty berušky, ty dekorace, nevěděli jsme, kam ho pověsit, zatím ho má tady teďka takhle za džimem, za dveřma. Ty druhý bych potřeba koupit asi větší. Malonko, ať nespadne hlavně, jo, ta orchidej, to by mamka byla smutná, dneska jsme to přesazovali. Pojď ještě ukázat tady tu druhou, jak jsem dala ty berušky, všechny. No a tady to jsme museli vrátit zase do tohohle květináčku, je prostě na ní malinkatej, jako pár kořenů se mi povedlo zlomit. Jsou tam tak jako nacpaný. Já tam dám na kytičku, jo? Dej ještě jeden tam na kytičku, no. A tady prostě na to koupím taky asi ten závěsnej, ale větší. Ale nějak tam dojedeme ještě asi o víkendu. Tak Milanko, už je tam nech. Taky nějaký beručky. Tady jsou tři, 1, 2, 3 a tam jsou taky tři, ne? Tam spočítej, tam jsou taky tři, tak to stačí. 3 a 3. You see? 1, 2, 3, yeah. It's balance. So let's go home. Dneska máme zase pondělí, další pondělí, ale dneska pro mě výjimečný. Dneska výjimečně nebudu žehlit a víte proč? Protože včera v neděli jsem byla s Melonkou na větším nákupu, abych dneska měla čas si sednout k počítači a udělat pro klientky, co potřebuju. A po nákupu jsme se stavili na koních, jako ostatně teď fakt každý den jezdíme na Zambeziho koně.
Melonka teda každý den nejezdí, protože pán tam jako každý den na ní rozhodně čas nemá. Jezdíme tam každý den je krmit mrkvema, takže my už tam přijíždíme a kůň uvázaný už jako takhle řve na nás. Když vystupujeme z auta a další koně, který nejsou uvázaný, tak ty se zaběhnou vždycky k autu a máme problémy vylejzat, nalejzat. Prostě už jsou na nás totálně zvyklí a vědí, že dostanou dávku mrkví. Takže my teď máme pravidelný nákupy a spotřebu mrkví. Už nejezdíme jenom na želvy a na páva, už jezdíme teda i na koně, takže můžu vám říct, že týdenní rozpočet nám narostl, protože se to nezdá, ale než my tady nakrmíme čtvrtku ostrova zvířectva, objedeme, tak no, je to hezký. To jsem právě chtěla, no a mezi tím jsem dala prát a sušit prádlo a přijela jsem domů a sušička už neběžela, takže jdu otevřít, prádlo tam nebylo. Koukám se teda do prádelního koše, jestli je tam naházený, nebylo tam. Takže nic jsem neříkala, Majkovi jsem ani jako nic nezmínila, protože jsem si řekla v duchu, jo, dyk, jako proč ne, ať to taky dělá, dyk, jako proč by to měla být samozřejmost jenom žen, že? Majký mezi tím to prádlo z té sušičky vyndal a prostě složil rovnou do prádelníku. Takže já rozhodně ho teď nebudu hledat a vytahovat a přežehlovat, prostě to tak nechám. Říkala jsem si nejdřív jako, no tak udělal půl práce, ale pak jsem si říkala, nebudu nic říkat. Jsem vlastně ráda, dyk co? Až někdy narazím v prádelníku na tričko, který nebude úplně super nežehlený, tak si ho třeba přežehlím, ale třeba taky ne, že jo? No a vidíte, bude to i bez pondělního žehlení. Tak jsem ráda, že mi takhle smazal jeden úkol na dnešek. Takže já jsem dala teď vařit jenom polívku dýňovou, protože už mám dost těch každodenních kuřat. Melonka mi pořád jenom kuře. A říkala jsem si, jo, dlouho jsme neměli polívku, protože Melonka teda polívková jako není, tak já ty polívky nevařím jenom kvůli sobě. Ale říkala jsem si, dneska udělám dýňovou, dám tam trošku mrkve, udělám jí jakoby to tak trošku sladka. Třeba si ji se mnou dá. Jdu si nabarvit obočí, který teda už taky potřebuju. No a Melonka je teda po 5 dnech mezi dětičkama vlastně, protože minulý týden byla jenom pondělí, úterý, pak jsem vám říkala, že jsem ji nechala doma, přišli jsme teda o ten jakoby karneval. Dneska jsem to učitelce říkala, že mi to jako bylo líto, že má doma připravený 2 kostýmy, ale prý budou mít průvod ještě v březnu, tak prý to využije. No tak snad jí to ještě v březnu bude, protože musím říct, že to jsou třeba 3 až 4 roky ten kostým, ale má ho prostě fakt jako jen tak tak. No a dneska teda ušla, i když v noci už jsem si myslela, že jí zase nepošlo, protože v noci nás probudil opět kašel, ale už takovej ten jakoby vykašlávající, doznívající, on teda je na poslech hnusnej, jo. Ale už prostě jakoby vykašlává ten zbytek hlen, takže jí to budilo a snad prostě jsem udělala dobře, snad mi zase od úterý nebo od středy nepadne, protože teď teda po těch Vánocích vlastně trošku na Vánoce a teď jako uprostřed ledna, no, teď jako já, jak nejsem na to u ní moc zvyklá, tak mi to tak jako úplně rozhodilo. Moje milé sledovatelky, právě tady dostříhávám vlog s orchidéma. Dopijím kafíčko, vypnu větrák, dodělávají se mi tady meatballs, prostě kuličky takhle z hovězího masa. Zátiší možná slyšíte zase pračku. Včera už jsem nahodila trošku, dobarvila obočí a hlavně proč dělám tenhle vstup je, že dostříhávám právě ten vlog a opět tam není konec. Ano, Moniko, i v roce 2024 po takový době, co točíš, tak stále zapomínáš na konec. Já vám chci poděkovat, že jste si tohle video zapli, že nás rádi sledujete. Moc vás všechny do Čech zdravím, jak do Česlic, tak na Vysočinu, tak na Slovensko, tak do Kanady, do Itálie. A určitě tam ještě jsem něco vynechala, ale takhle občas, když mi napíšete, odkud zdravíte, tak si vždycky říkám, tyjo, to je tamhle a to je takhle daleko. A úplně vždycky tak jako cestuju na té mapě, kde si nás, kdo zapl, kdo to video viděl a přijde mi to fakt jako skvělý a neuvěřitelný, že máme takovouhle globální, nebo jak se tomu říká, jo, globální,
globální celosvětovou komunitu ženský. Já furt říkám ženský, jelikož do těch komentářů píšou fakt z 99%. Jako občas se mi tam stane, že nějaký muž, ale to spíš k videu o andulkách, co jsme tenkrát s bratrem natočili, něco napíše, ale prostě tam se mnou komunikujete ženský na tom YouTube tady. Tak furt prostě říkám ženský, ale jestli si nás zapnul i nějaký muž, tak samozřejmě jsem ráda a klidně nám to dejte vědět v komentáři. Mějte se hezky, aloha z ostrova a já se budu těšit zase příště za týden, jako každou neděli, aloha!